bych zhodnotil velice pozitivně. Vše probíhá v naprostém ideálním pořádku. Oddaní jsou velice soběstační, zkušení a ví, co se od nich očekává a co je třeba dělat. Doufám, že máš dost místa, abych mohl mluvit dál. Ahoj! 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 Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna! A takovými to, ano, nemůžeme nazývat UFO nebo tak. Jsou to mimozemštěné, protože nežijí na této zemi, ale jsou to živé bytosti. O těch nejjednodušších jako mikroby. Nechci říct, oddaní prostě jsou opravdu fixovaní. A to teď začíná. Připravte se.
A zpívali tak dlouho, až je bylo dost musí. Takže oni zpívali a kusy je volali a nemohli přestat a zpívali dál. To, čeho jsem se bál celé roky, se stalo pravdou. Tak já bych vám řekl něco o té padiátře. Padiátře se dělá v podstatě zaměstná na padiátře všechno. Já mě vždycky touhy chodit do hospod. Teď chodím do hospod, akorát už tam nepiju. Nečervené nám chomoty, ale kážeme těm lidem prostě. Je to fakt dobrý a já vám říkám, ale takhle budeme pokračovat. Tady něco, jako máme tady i náhražky. A na zdraví všem odaným. Arriba! 2 decibílů. Já ji chci získat, ne oni už jí mají. Hledej, já vím, kde je, nepotřebuji najít, rozumíš? Myslete! V lese, to vím, že je v lese. Sbírá ovoce. Ovoce sbírá, to vím taky, ale jak jí získat? Nic nevíte! Počkej. Nechám si poradit od svého nejlepšího kouzelníka. Mlč, sednou ticho. Haliči, pojď se. Hodně jsou sečteni. Teď promluví zbraně. Tohle si ten drzý lidožrout neměl dovolovat. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Jsme jako velice šťastní, že jsme tady mohli se zúčastnit úžasného programu. Kapitola sama o sobě. A to je ten slavný Sankida Odaný, o kterém jsi mluvil? Ano, podívejte se na mě i zezadu. Krásně. Můžu pokračovat? No teďka bych chvilinku využil, že tady přišel Luka Sananga Prabhu. Já jsem chtěl říct pár slov. Velice se mi napadá, co líbí. Vše probíhá velice hladce. Jsem přímo úžasný tím nádherným aranžmánem, který všichni odaní jako dělají ve svých partikulárních servisech. Pozvat všechny, kteří ještě nezakusili tento úžasný nektar svobody,
volnosti a samozřejmě kázání plné měsíče tady má pravdu, aby se příští rok zúčastnili s námi alespoň na týden, na měsíc, či jak jim to bude možné. No. No jen po lesu, tak ticho! A tyhle! No dělej! Poslední oddaný je tady hlavní a nejhlavnější vlastně můj přítel Lokasan, který vlastně sponzoruje celou pariátu. Takže my jsme mu před touto kamerou chtěli a před všemi diváky poděkovat za jeho vlastně přízeň a za jeho podporu této pariátky. A kdyby chtěl někdo podpořit mě, kdykoliv může, jsem otevřen jakýkoliv příspěvkům finančním nebo podobě potravin. A tohle jsem kýr. Řeknu ti, jak fakt jsem. Esino. Nevidím, že vařili. Takový 4, a vychod spolu. Spadám to. V kýru najdeš víru. Ale až nevím. Díky krši. Ještě jednou, ale opravdu naposled. Že prsa nám stačí. Všeho moc chodí. Jsme být striktní. Zítra nám je celý físt. Ne. Ráno makala. Balím to. Co? Je to.